že by mě přece měl by a musí být připomenut v Tasově, tedy ten Březina, samostatnou expozicí, sledující stopu po stopě Březinovu ustavičně inspirující minulost, přítomnost i budoucnost i zde v nějaké další, vyšší třídě naší tasovské základní školy poezie, školy slova. Připomeňme jen to, že Tasov do čestné knihy svých hostů, pokud to nevíte, hostů bosenské básníkovi Vily, může zlatým písmem zapsat na první stranu právě jméno Březinovo. Samozřejmě žádná taková kniha neexistuje, to je imaginární obraz, ale ten Březina tu byl a jezdíval k paní Kytlicové, tedy jak bude mluvit, na prázdniny. A jezdíval jsem velice rád a byl tu šťastný vždycky takhle září začátkem touto dobou. A jakkoliv podobně sama ze svých kořenů a svými návštěvníky a ctiteli je živa Floriánova stará říše, jeho dobré dílo, bohužel, nedávno neomluvitelně na skutečných dědicích národě ohrožené barbarským vyprodejem jeho absolutně jedinečné knihovny, to je skandál bez obdoby, musí tu být vzpomenut i Josef Florián, především z učednických let našeho mladistvého básníka Dymla, tedy zacvičujícího se nejen u něj, to je těch 7 let jsem u vás sloužil, ale současně v dílně Blojově, Leon Bloa, že? Na horách zpřízněné Lasalety a na roli mystiků. Ve Floriánově i zase svém, zas jinak dobrém a nejlepším, zas jinak znamenitém díle. Či Vysočina je trojjediná, Březina, Florián a Ledem. A k tomu přece jen, byť už jen ampasán, jakkoliv je její odkaz pěstěn, rozhojňován a tříben její sesterskou společností Tišknovskou, myslím na Vlastu Urbánkovou, máme tady delegaci jejich, přece v jedné z dalších tří dalších expozic nesmí být v tasovských souvislostech nepřipomenuta, dnes aspoň v náznaku v památníku představovaná, mimořádně světlá prorocká postava velké bojovnice, ne za rovnoprávnost, ale za vznešenost ženy, za posvátné ženství, za ideál své anti-Evy, ale i neposkvrněné přírody a krajiny, tak jak vyšla z božího lůna, naší smaragdovými lesy, lučinami, křišťálovými potůčky a studánkami oplývající Vysočiny našeho Horácka. Spod Květnice hory, od Bezénku vody a říčky Bobrůvky, ze Žďárecké samoty příchozí Anna Pamrová, které tu po tolika letech statečně neseného odloučení, která tu navštívila jednou a naposledy svého básníka Otokara Březinu v domě Demlově, tuším v roce 26. A z té návštěvy existuje i taková tragická, ale překrásná básně, teď vydaná nedávno v souboru jejich básní společností, tedy Pamrové. A ovšem, last but not least, tedy naposled, ale nejméně rád, budiš tu už dnes a nejen v této souvislosti připomenut, třeba zatím jen okrajově dnešní náš, to bude pro mnohé překvapení, prezident. Prezident, který ze svého strážného místa právě odchází, prezident, jehož osvícenou lásku k naší kultuře, dějinám, slovu, závidí nám už teď svět a budou závidět dějiny, Václav Havel, který mimochodem na naše požádání s radostným oceněním našeho počinu dávno želaného, na něj už včera bylo pozdě, jak se vyjádřil, přispěl na zřízení našeho právě otvíraného literárního památníku Vysočiny ze své nadace 97, částkou několiv nevýznamnou. Jestli to sem ještě nedorazilo, tak dorazí zcela určitě. Ta byrokracie existuje všude. My si za to připomeneme zvláštní shodou okolností právě ve spojitosti s ochranitelkou jeho dětství, Annou Pamrovou, která mu byla jako duchovní pěstounkou a za jejíž rakví v roce 45 jako první tehdy 9letý ve Žďárci kráčel jeho časný, tím víc určující pobyt,
tedy Havlův, na rodiči a prarodiči pár metrů od domu Anti-Evy zbudovaném letním sídle Havlov, až do roku 1948 v významném letním centru předních osobností naší kultury, mimochodem i od filmu, že jo, tehdy se nově rodící, to je ta propojenost s Lucernou, tam je zde nepředstavitelný dneska legendy. V samém srdci Vysočiny, dnes již zbořeném, ten Havlov bohužel už neexistuje, zbořený v roce 58, to sem kuřím. Jakými prazvláštními, neviditelnými, jak často nepochopitelnými pouty jsme vedeni samou prozřetelností do toho jediného chorovodu ducha, v němž Vysočina, v němž naše Horácko zaujímá v našem národě, jak věříme, svůj strážný post vůbec první. A ještě, málo kdo ví, ale dozví se brzo celý národ, čím byl, co znamenal a co jako křtěcí prvopůčinek znamená neproměně dosud pro naši generaci, pokud ještě žijeme, generaci nás, dnes již také odcházejících, letní Havlov jinošského Václava Havla, hlavně ten v srpnu roku 1954, který za jeho vedení, a jsem hrdý, že i za mé přítomnosti, soustředil zde a připravil pro životní poslání, životní boj na potomní družinu svých nejen literárních přátel, umělců a tvůrců, takzvaných šestatřicátníků. Tam pod Hradem Vickovém při peře jejich Bobrůvky, na svazích téže naší Vysočiny, kterou dnes stráží náš Tasov. A vůbec nakonec. Vysočina samozřejmě není jen Vysočinou básníků, lidí od pera. Náš památník může být sice převážně literární, ale přesto se nevyhneme nezbytnému aspoň naskycování oné závratné frekvence i jiných umění z rajonů mimotasovských, především umění výtvarného. Připomenutím tragického krále našich impresionistů, Héro a štětce Antonína Slavíčka, jeho Kameniček už od českých hranic, ale i telečského, moravského A.V. Slavíčka, novoměstského grafika prvotřídního Karla Němce, či korunního prince našich sochařů Jana Šturzy, taky z Nového Města. Ušlechtilé a přísné básnířky Hlíny, sochařky Karly Vobišové, a nebo jaroměřického výtečného portrét, jestli zajímavý, proč tolik sochařů, jo, ta Vysočina, je to plastický. Rovněž sochaře, ale i kreslíře Josefa Kapinuse a ovšem starořížských malířů a grafiků, nezapomenutelného Oty Stricka, Marie Florianové Strickové, Juliány Strickové, Jirousové či Metoděje Floriana, dřevorice, pohledání jak pomilování a tak dále a tak dále. Jmenuji je namátkou. A zkrátka tu nepřijde ani hudba, ba ani ta světová. Jihlava a jeho rodné Kaliště vzpomíná věrně a každoročně superstaru světové hvězdy hudby symfonické z jeho symfonií druhou, osmou, devátou se hrají po celém světě, my o něm nevíme skoro nic pořád. Nedoberného bohatce a vladaře tónů, původem německého žida a katolického konvertitu Gustava Mahlera. A my zase máme v naší poličce na strážné věži chrámu děkanského zrozeného syna Pověžného, později českého Pařížana, ale přitom čiročirého básníka poučeného od básníka tónu, poučeného od otvírání vysočinských studánek Bouslava Martinů. Ale máme i vítězku Kaprálovou, předčasně zemřelou báječnou skladatelku. Ale jsou tu i oba Křičkové, hudebník a básník tónu, Jaroslav, autor mimo jiné Roztomile sousedského Babinčina Maršovského Valčíku a s ním i básník Sladce a zas Hořce znějících veršů Keře Šípkového, to byl básník Petr Křička. A ovšem velikán české strany Vysočiny, dneska až skoro módní, ale tomu neubírá nic na velikosti, Petrkovský, opravdu velikán, gigant, grafik, básník Bohuslav Rejnek. Ale už jsme zpátky u slova, u toho slova přece jen královského, které bylo
a je na počátku co alfa a omega, onoho prvního a posledního slova každé kultury, syna člověka, syna božího, bez něhož nic nemůžeme počítit, a který je ostříhavým a předobrým pastýřem svých oveček i těch našich doširoka, dodaleka a do výše rozutíkaných pahorků Vysočiny, ba i jejich marnotratných kajícně domů se vracejících synů našich bludných balvanů. A zcela osobně, i když přicházím také za celostátní, ba i zahraniční údy společnosti Jakuba Demla, jeho dědictví, a samozřejmě i za jeho čelného představitele soudobého hlavního vydavatele, zatím vydal asi 20 svazků, co do titulu a způsobu unikátního vydání původního a jednou snad kompletně znovu vydaného celého Demlova díla, ne nahodile něco vydávaného, ne ty vytrhovaný, jak Deml to nenáviděl, jak říkal, že oni by chtěli vyndat ty hrozinky z toho koláče, musí se vydat celý Demlovo dílo, tam není nic zbytečný, to je jak v Bibli. Básníka i nakladatele brněnského Jaroslava Erika Friče a konkrétně i s pozdravem svým, se svou troškou zemlína z krajů položených přece jen o něco níže, přece jen i já sám přicházím, vždyť i ten můj, ten náš bratrský Bítov, hrad básníků, který přece leží v jejím předhůří, se k Vysočině a jejímu kulturnímu odkazu i svatodušní výzvě hlásí, už dávno hlásí. A vždyť i pro nás všechny ostatní příchozí oddaleka, i pro nás nespřízněné snad geograficky, je Vysočina, Horácko, Tasov, pojem a výzva především duchovní, a jsme-li dosud příliš nízko podlačkou, která v poušti až jen ty opravdu pravé, nejvíc vyrostlé dorostence do elitního klubu Vysočiny, ještě není všem dnům konec, třeba povyrosteme. Třeba i my dostaneme se v Demlových šlépějích dále a výše. Výše, ano, vždy výše, to je odkaz, to je mnohohlas, i to vůbec nejsvrchovanější slovo Vysočiny, našeho pahorkatého Horácka, které pod tíží svých přizrálých spole nesvezených snopů, jak se nám připomíná právě dnes v čas žně, stojí ve dveřích a čeká, stojí ve dveřích a prosí, Jaroslav Vrchlický, když žen je bohatá, ale žen jsou málo, zase to ale není tak hrozný, jak tady vidím, dokonce i aut je dost a psů. A právě tehdy pozvedá svou strážnou troubu, svou svíci odkryvanou v poledne, svou lacernu, náš Tasov, náš památník Vysočiny, a svým čistým, jasným akordem zvolává doširoka a dodaleka vás všechny, nás všechny, každého, kdož vidí a slyší, kdo má oči k vidění a uši k slyšení, a strhává nás výše, stále výše, k pozdvihované monstranci víry, víry, že to všechno má smysl a že musíme tomu něco obětovat. Tam uvnitř ve stříbrné mariánské lunule s božským zlatoskvoucím darem nikdy nehasnoucího slunce strhává nás jak orel Ganymeda k nepřestávající službě a oběti slovu a umění, národu a vlasti, k oné v skutku svatoruční, srdce zapalující a z prachu konzumního dneška, vysoko k nebi nás pozvedající milosti boží, pravdě a kráse, už teď nebo nikdy, tam domů, k rodovému božství nás vychvacujícímu životu věčnému. Pojďme a klanějme se, venite ad oremus, sursum corda.